dotaz. Hraješ na nějaký hudební nástroj, jestli ano, jaký? Ne, nehraju. Co je podle tebe odpad celého národa? S tou párou, zároveň, komínovým otvorem. Ronaldo nebo Messi? Spíš Messi. Jo, nosím. Jaký je vztah mezi tebou a Totalusem? Hashtag na tomu. Do prdele! Jak bude podle tebe vypadat svět v budoucnosti? Asi nějak takhle. Žanku, jaké je tvoje nejextrémnější dobrodružství? Dvojtečka. D. No, tak těch už celkem dost bylo. Největší extrém byl, když jsem byl v Chorvatsku a byli jsme na vodních lyžích. Prdele v prase. Moje koníčky, a tak všeobecný sport. Jeden sporty! Žanku, jaké hraješ hry? Já osobně hraju hry takové, NHLko, FIFA a celkem dost střílečky, závody. No teoreticky hraju úplně všechny. Kromě Minecraftu. Kdo je podle tebe největší hajzl na IT? Hashtag no hej. Totalusy? No. Víš, že mi celkem sereš? Co? Jsi největší zvrd na ITčku. Ty hajzle. Nuda. Je, první děvkař. Čanku, může to být krtečka jako a ty? Krtečka, jo? Krteček, vole, jo? Krteček! Pojď, krtečku, vole, pojď! Čanku, koho sleduješ na IT? Já na YouTube sleduju Asku, Gangsta, Peťana, Agraelus, Gogo, Smusa, Valda, Váďák, Vláďa a Crazy Village! Čím by se chtěl jednou proslavit? Já bych se chtěl proslavit pornoherec, pičo! Jestli se vám video líbilo, dejte mi like. Pokud ne, tak Totalusovi bylište prdel. Tak všechny informace budete mít v popisku videa. Jo, a nezapomeňte odběr.